od něčeho. Jeden je dead. Jeden je, aha, injur. Wow. Kámo. Tak teď jsem se posral. To bylo za 5-12, vole. A jdem. Jího, vole. Cože? Batman, vole. Hlídá své město. Almazrach City. Kamo, to je debil. Ty jsi takový debil, ty jsi takový hňup. To prostě. Kamo, velmi kvalitní hra, ty vole, jako tak koukám. To je hrozný, ty vole. To je tak hrozný. Každopádně dneska, jak jsme viděli tu Sugar Denču, která je ty vole zhrzená, že frajer vlastně nevyprstil ty vole, nebo šukal ty vole a ona na něj pak kvůli tomu kydá špínu, to je opravdu jako prostě vet, kurva vet. Držím ten pytel, ty vole, říkám sorry, ty vole. On to byl nějaký Ukrajinec, ty vole. Jinak 11 diváčků, vítejte tady všichni, jak se vede, jak... Co ti jebe? Ani na stream bych to radši nedal, no jasně, chápu. Záběr od fanoušku, ty jsi většinou hodně jako... Já myslel, že jsi už sjedl ty sladkosti. Jaký sladkosti? Jaký sladkosti? Jo, ty jsi hrýbavou pizzu? Jo, ne, to ještě ne. To by se tady ne. S náma nebyl. Jeden teplej, ty vole. Ne, to si nechal na jistku, protože kamarád má prý sobě a jemu to pokud. Go. Máte tady dvě postranní tlačítka, jedno tady menší. Co je tohle za tlačítko? To vypadá jak nějaký aimlock, nebo něco takovýho. OK, pak tady máte... Ten aimlock. Hele, ale není to něco jako, co to vlastně je? Já jsem to teď do té doby nezjistil. Na DPIčko. Jinak klávesní, teda myš by měla mít nějakých 7200. Což je, si myslím si, jako dostačující. Bro, why you don't help me? Aaaaaaah, yes. To nebylo, ale děláš prdel! Já jdu za čelkopem. Trpíčo. Taky ty dneska zase jdeš, prostě jdem po ulici a zase ty vole, tamhle stříkačka, mě už to jebe v té lípě normálně. Typci se tady normálně... It's under skylight? Matý, čo si pravé spravil? Ta soft, vola. Jak letí, kámo. Černý je byl první, vole. Co dělá? Oho! On to poslal! Ten garáž, jo? Benny, ten garáž. Dětský humor, vole. Občasnil jsem medvěda, srát na to. More, nestřílej po mně. To nikdo neviděl, jo? To nikdo neviděl. To doopravdy nikdo neviděl, jo? Považte se to nikdo klipnout.